Vratislav Mynář je naším hostem. Dobrý den. Hezký dobrý den. Kancléř prezidenta republiky Vratislav Mynář. Pane Mynáři, my tento pořad natáčíme 12.1., což je pár hodin před otevřením volebních místností v prezidentských volbách. Co se teď děje kolem prezidentských voleb na Pražském hradě a co vlastně teď v souvislosti s tímto má na práci pan prezident? Tak já si myslím, že to, že přichází první kolo prezidentských voleb, kdy na konci ledna bude znám nový prezident a 7. března bude inaugurace nového prezidenta, tak pro stávajícího prezidenta a samozřejmě jeho kancelář se vůbec nic nemění. My jedeme v každodenním režimu, jenom třeba pro ilustraci, včera pan prezident přijal 3 ministry, měl jednání se 3 ministry, kancelář prezidenta republiky připravuje každodenní agendu pana prezidenta a s tím spojené záležitosti typu na Pražském hradě, na zámku v Lánech. Pro nás se de facto zatím nic nemění. Existuje nějaká prognóza Miloše Zemana, jak to dopadne? Nabízí se ta otázka, protože prezident je prognostik, ano, rozumím tomu. Já se na to téma často bavím s panem prezidentem, to můžu přiznat. A on samozřejmě přemýšlí ne jako prognostik, ale přemýšlí jako občan České republiky a hledá tu variantu toho, kdo bude pro Českou republiku nejlepším nástupcem jeho. Necháte si od něj radit? Nechám si od něj radit, probíráme, argumentujeme a nechám si od něj radit i v tomhletom, ano. Jste rozhodnutý? Já zatím nejsem rozhodnutý. Přiznám se, že jsem si chtěl trošku ulehčit své rozhodování tím, že jsem v neděli během chvilky volného času chtěl sledovat debatu na České televizi. A teď si dovolím trošku kritiky, protože poté, co jsem viděl, jak byli redaktorem České veřejnoprávní rádoby objektivní televize představování kandidáti jednotliví. A v místě, kde měl být jeden z kandidátů Andrej Babiš, tak redaktor říkal, že tady není, proto ignoruje občany České republiky, ignoruje Českou televizi. Babiš, který má zítra soud a je obviněný a z toho všeho takový medailonek, tak jsem si říkal, no kdyby měla být Česká televize opravdu objektivní, tak se přece slušelo, aby taky u jednoho kandidáta třeba řekl, že čelí nařčení z toho, že se za peníze kupovaly rychleji tituly. Druhý kandidát, že čelí nařčení z toho, že za komunistů byl školený špionem. Tohle mě, podle mě by to bylo fér od veřejnoprávní televize. A já jsem byl hned tím stupem takhle naštvaný, že jsem to vypnul, takže jsem si neusnadnil pro sebe toho, koho já budu volit. Chcete v tomto dobrou radu, ano, pane kancléři? Musíte to dělat jako já tu objektivitu neočekávám, takže jsem v klidu. Pane redaktore, já se na Českou televizi v rámci zachování duševního zdraví zásadně nedívám, ale chtěl jsem se podívat prostě na názory těch kandidátů. A bohužel říkám, musel jsem to vypnout a počkám se na dnešní debatu. Když jsme u České televize, tak to pojďme spláchnout. My už jsme v tomto pořadu spolu hovořili o kauze, tenkrát začínala kauza okolo pana Wollnera, která se mezi tím rozrostla do obřích rozměrů. Už je v tom snad 13 vypovídajících, víme z médií. Ještě se to rozšířilo paní Fridrichovou, která též směrem k podřízeným měla údajně provozovat bossing. Nevíme, my jsme u toho nebyli. No a včera na Radě České televize na jedné straně zaznělo, že komise, kterou se stavila Česká televize, na nic nepřišla závažného, co by bylo trestným činem, ale na druhé straně přiznal ředitel komunikace pan Kolář, prosím Vít Kolář, že si policie vyžádala materiály. A nevím, jestli to víte, jestli jste to vyčetl v médiích, ale též bylo zmíněno, že vy v tomto pořadu jste tvrdil, že vaše paní má s panem Wollnerem podobnou zkušenost, tak i toto bylo rozfoukání toho ohýnku. Co si o tom myslíte, o té fázi, v které to je? Já jsem tady minule říkal, když jste se mě na to ptal, takže podobnou zkušenost má moje paní. A já si zatím stojím, my jsme se o tom několikrát bavili, když moje manželka byla odejita bezdůvodně z České televize, tak mě říkala občas samozřejmě ty historky a ty vztahy. Já jsem v první chvíli říkal mojí ženě, že za to, co mě popisovala,
s tím sexuálním nátlakem na moji paní od pana Volnera, tak jsem říkal, že až ho potkám, takže mu dám pár facek a přes pusu, slušně řečeno. Manželka mě nabádala k tomu, aby jsem se choval ne jako on, ale aby jsem byl nad věcí, ale pro mě lidsky je to strašně nepříjemný. Je to pro mě strašně nepříjemný. K tomu, co jste říkal vy, je to jenom důkazem toho, co mi dřív moje paní říkala. To znamená, dneska máme, také to vím pouze z médií, 13 osob, který pod anonymitou nebo pod příslibem anonymity byli ochotni vypovídat o praktikách v České televizi, v tomto případě u pana Volnera, ale jak zjišťujeme, tak zřejmě u té dámy paní Fridrichové to není jinak. A mě strašně zaráží, jak Česká televize si to prostě řeší po svém, založí si nějakou, vznikne nějaká komise a tam řeknou, žádný trestný čin se nestal, tohle přece není normální v demokratickém státě, o tom, jestli je trestný čin se stal nebo nestal, rozhoduje policie a státní zastupitelství a následně soud, to znamená žádná komise. A já teda nejsem nějakým specialista na média, nicméně bych si myslel, že v České televizi, tak jako všude jinde, by to mělo fungovat. Takže pokud 13 těch lidí, což už není náhoda pro mě, kdyby to byl jeden, dva, můžu říct, třeba se nějak na něj dohodli, ale pokud 13 osob takhle vypovídá, tak by ten pan Volner měl být okamžitě vyhozen z České televize, ale okamžitě, bez ohledu na to, co říká komise, a samozřejmě počkat na vyšetřování, jestli se stal trestný čin nebo nestal trestný čin, ale už jenom, že člověk v takovém pořadu, který samozřejmě má být sledovaný a je to ve veřejnoprávní televizi, nařčen z tohohle toho 13 lidma, vůbec bych nezaváhal, okamžitě byl vyhozen. Pane kancléři, mezi těmi 13 vypovídajícími je i vaše paní, nebo to je 13+1? Já vím, že se moji paní na to dotazovali, poté, co jsem tu informaci zveřejnil u vás v televizi. Moje manželka na to odpovídala, nevím, jestli to byla policie, nebo jestli to byl některá média, to už nevím, to se musím doma zeptat. Nicméně, ta komise udělala podle mého ještě jedno velmi nepříjemnou záležitost, a to ne ve vztahu mě a mojí paní, ale k těm 13, kteří se ochotně vypovídali pod příslibem anonymity, jak jsem říkal. To znamená, jestli jsem správně v médiích uviděl, že pan Volner říká, že může reagovat na ta obvinění i zprávami SMS, které mu chodili, tak on jasně ví, od koho ta žaloba nebo to obvinění vzešlo, a to je podle mě naprosto skandální, že tohle komise vůbec dovolí. O čem, počkejte, takže vaše paní by byla 14. z největší pravděpodobností. Moje paní by z největší pravděpodobností byla 14. Dobře. O čem svědčí ten samotný fakt, že muž, který je po léta důležitou tváří veřejnoprávního vysílání a do jisté míry morálním majákem v tom smyslu, že každou nepravost ve vyšším zájmu potrestá tím, že uveřejní, natočí reportáž a tak, najednou čelí, a to hned od několika lidí, takovému nařčení. My nevíme, jak to dopadne, my jsme u toho nikdo nebyli, ale tato informace ve veřejném prostoru je a je ve veřejném zájmu, pane Mináři, jak říká vždycky pan Volner, abychom o tom mluvili. O čem to svědčí? Já si netroufám asi říct, o čem to svědčí, ale pro mě to znamená jednu věc. Pořad pana Volnera léta odsuzuje lidi bez toho, že by k tomu byl jediný důkaz, bez toho, že by k tomu byly třeba nějaké postupy vyšetřování. Třeba má komisi, jedině tak, že by si založil vlastní komisi. To znamená, on dělá vždycky účest bez hostinského, na někoho si ukáže, toho odsoudí, pomluví, dehonestuje, ten člověk je veřejně mrtvej. A teprve následně probíhají možná trestní stíhání a vyšetřování orgánů činných v trestním řízení. To znamená, celou dobu takhle on postupuje, takhle to dělá celý život. A teď je samozřejmě paradoxem, že ten, jak říkáte vy, kdo by měl být tím morálním majákem, nebo kdo ho ze sebe dělal, nech se objevilo mňoukání a všechny tyhle ty věci s ním spojené, pro mě to naprosto nepřijatelné. Proto jsem tak jakoby rychle reagoval a silově reagoval. Kdyby to bylo u nás v úřadě, já bych okamžitě vyhodil pana Volnera. Umíte si představit, že by na moji osobu, to znamená Vratislava Mináře, v téhle napjaté situaci bylo něco podobného, třeba jenom od 5 lidí? No, jak bych možná seděl ve vazbě. Česká televize má samozřejmě jiná pravidla, zřejmě jiné parametry. Lehce zařídit. Děkuju.
Nestojím o to. Ne, zcela vážně, je to problém i managementu? Samozřejmě, že to problém managementu. To znamená, dlouhodobě nesleduje vůbec činnosti těch vyvolených, o kterých jsme tady mluvili, a jsou tam další. To znamená, pan ředitel si myslím, že by měl vyvodit osobní zodpovědnost nad tím, jak dlouhou dobu tohle vůbec bylo možné páchat v České televizi. A znovu říkám, není to privilegium jenom pana Wollnera. Víme, že se to týká i paní Fridrichové. Myslím, že daleko více by se měl dívat na pořady pana Václava Moravce. A jsou tam další morální majáci. Nemůže to být tak, pane kancléři, že management vrcholový České televize se těchto lidí prostě bojí? Je to přesně tak, jak říkáte. Jsou tam zažité nějaké návyky, kdy patří tyhle ty mezi privilegované, na který se nesmí sahat, mají tam svá pravidla, léta zažitá pravidla, a při stávajícím managementu se vůbec neobávám toho, že by s těmi lidmi někdo udělal pořádek. Rozumíte důvodům, proč Andrej Babiš nešel do té televizní superdebaty? Tak možná je to i tím důvodem, který jsem tady uvedl, to znamená ta neobjektivita České televize, to určitě může být ono. A na druhou stranu já vím, že když se o tom povídali s panem prezidentem, tak to zdůvodnil pro mě relativně jednoduchým argumentem. Andrej Babiš byl premiérem téhle země, byl ministrem financí téhle země, takže asi se dá předpokládat, že je daleko známější osobou než všichni ostatní kandidáti na prezidenta, ať to neříkám konkrétně, s tím, že jeho názory a jeho práce je prostě pro občany České republiky známa, takže pro mě to je jednoduché vysvětlení. Vy sám jste rozhodnutý definitivně, koho už budete volit? Já si myslím, že jsem na 80% rozhodnutý a budu volit ne srdcem, ale budu volit tím, co je nejlepší pro tuto republiku. To znamená, mám si představit nějaký vylučovací způsob? Já se pokusím dneska podívat, věřím, že na objektivnější debatu na televizi Nova, kde bude i pan Babiš, to znamená, kdy to spektrum bude kompletní. Pak si o tom určitě ještě v pátek promluvím s panem prezidentem a poradím se s ním a na základě toho se rozhodnu, koho budu volit definitivně. A existují někteří kandidáti, kteří už jsou u vás mrtví v této chvíli? Ano, existují takový. Je jich víc než polovina? Je jich víc než polovina. Je mezi těmi kandidáty nějaká žena? Je mezi těmi kandidáty žena. S prezidentskou volbou, pane kancléři, nepochybně teď souvisí ta kauzička ohledně prezidentské standardy. Mám na mysli to, že jeden z kandidátů, pan generál Pavel, říkal, že je ve spojení nebo v kontaktu s těmi, co odcizili tu prezidentskou standardu, a že se na Pražský hrad vrátí, ovšem za podmínky, že tam nebude Andrej Babiš. Co si máme my občané o tomto celém myslet? Pro mě je to důkazem, že kandidáti na post prezidenta republiky jsou ochotní zajít za jakoukoliv mez a za jakoukoliv hranu, protože my jsme k tomu teda dávali nějaké vyjádření za kancelář prezidenta republiky, respektive právní stanovisko kanceláře prezidenta republiky. A já si myslím, že je naprosto nepřijatelný, aby kandidát, který chce být prezidentem téhle republiky, mluvil s lidmi, kteří byli pravomocně odsouzeni za to, že poškozují tuhle tu zemi, tuhle republiku. To znamená, jestli se kandidát schází se zloději a selháři, místo toho, aby s takovými lidmi nemluvil, tak pro mě je to jako určitě špatně. Já neumím si představit, že by tenhle člověk, který z toho populistického kroku v téhleté fázi je připraven udělat cokoliv, byl dobrým prezidentem už jenom třeba na tomhletom příkladu. Překvapilo vás, pane mináři, že byl Andrej Babiš zproštěn viny před pár dny v rámci kauzy Čapí hnízdo? Já nejsem právník. Tu kauzu jsem sledoval pouze v médiích, tak jako každý občan. A můžu si říct, že mě to překvapilo, protože ta vyhrocenost a ta agresivita, zvláště médií, ale i některých politiků, byla dlouho taková, že jsem očekával jenom, jakým způsobem prostě vyvázne od toho soudu, buď s podmínkou, anebo s horší podmínkou, tak jak navrhoval státní zástupce. Přiznám se, že to pro mě bylo překvapivé rozhodnutí, a na druhou stranu, bez ohledu na to, že je to Andrej Babiš, tak jsem za to rád, že se může říkat u nás, že samozřejmě máme nezávislou justici. No, co si vy z pozice kancléře českého prezidenta myslíte o tom, že tuším předevčírem Andrej Babiš navštívil
prezidenta francouzského, pana Macrona. Máme to chápat, my občané, jako projev podpory ze strany francouzského prezidenta, nebo je to shoda náhod? Co myslíte? O čem to svědčí? Tak to, že se setkává kandidát na funkci prezidenta České republiky s významným prezidentem významné země Evropské unie, je určitě z důvodu toho, že kandiduje na prezidenta. Nicméně pro mě jako pro občana je to důkazem toho, že Andrej Babiš má ty kontakty a že je prostě v té Evropě, to znamená minimálně v Evropě, ne-li ve světě, vnímán jako osobnost, která má blízko k prezidentům, a to určitě je spíš pozitivní než negativní pro ně jako pro kandidáta. Jinými slovy, prezident Macron pomohl Andrej Babišovi v kampani. Takhle bych to neřekl. Samozřejmě lidé České republiky to mohou vnímat buď tak, nebo tak, ale znovu říkám, pro mě jako pro občana, který se má rozhodovat, koho volit, tak já bych to přikládal spíše na tu pozitivní stránku misky vah. Dobře. Korunovační klenoty, které budou vystaveny počase pro veřejnost na Pražském hradě, co se děje předtím, než je uvidí veřejnost? Jaké jsou přípravy? Je to strašný humbuk, je s tím spousta práce a starostí, ale samozřejmě ty uspokojené tisíce lidí a potom ty plaminky v očích, které jsem zaznamenával před 5 lety, tak musím říct, že to určitě stojí. Co se děje teď? Teď momentálně jsme už ve finalizaci přípravy, rovnou jak tady sedím, tak v dnešní době probíhá v tomhle čase instalace takzvané Gočárovy vitríny, která je speciální vitrínou, která vznikla v roce 29, jestli se nepletu. Využívá se jenom za účelem právě výstavy korunovačních klenotů. Je abnormálně těžká speciální vitrína, která mohu prozradit, že má neprůstřelná, nerozbitná skla. Za jiným účelem ta Gočárova vitrína se nepoužívá. Já jsem nepochopil, proč bývalé vedení správy Pražského hradu nechalo udělat novou vitrínu. Tadle je prostě historická, nádherná, má to kouzlo s těmi korunovačními klenoty. Včera jsem měl jednání se zástupci arcibiskupství a kapitoly, doladujeme poslední detaily toho, jakým způsobem by měli procházet ty lidé, jakým způsobem měla být organizace v katedrále, protože letošní vystavení korunovačních klenotů bude významné nejenom tím, že je to po 5 letech, a nejenom tím, že bude v katedrále svatého Víta Václava Vojtěcha, jak jsem minule říkal, ale také tím, že krom koruny, žezla a jablka bude vystavena lebka svatého Václava, bude vystaven korunovační kříž, bude vystaven meč svatého Václava a bude vystaveno korunovační roucho. To znamená, krom těchto 3 významných záležitostí budeme mít rozšířeno o ta, která jsem teďka jmenoval. A podle mě tím vším, jak je to v katedrále po tolika letech, opět Gočárové vitríně a plus doplněk lebka, kříž a meč, si myslím, že to takovým způsobem to mnoho desítek let vystaveno nebylo a bude to mi to kouzlo. Možná jsem to přeslechl, v kterých prostorech tedy to bude vystaveno? Bude to v katedrále svatého Víta uprostřed, přímo v katedrále uprostřed. Takže to nebude v tom sále, jak to bylo minule? Nebude to ve Vladislavském sále, bude to v katedrále a je to poprvé, myslím, že po 55 letech. Mm-hmm. Kdy jsme se dohodli jak s kapitolou, tak arcibiskupstvím a všichni to kvitujeme. Kdy se vyzvednou ty korunovační klenoty? Korunovační klenoty, respektive klíčníci všech 7 klíčníků, přijdou v pondělí 16. ledna ve 13 hodin do kaple svatého Víta v katedrále. A ve 13 hodin dojde k odemčení korunovační komory. Co se s těmi artefakty děje potom? Někdo je vezme do ruky, otře prach třeba, já nevím co. Probíhá to tak, že klíčníci otevřou vstupní dveře v kapli, následně velmi úzkým točitým schodištěm se vychází do patra, kde je korunovační komora. Znovu klíčníci svými klíči otevřou trezor, ve kterém jsou uloženy korunovační klenoty ve speciálních obalech. Ty jsou v ten moment sneseny zástupci památkové péče Kanceláře prezidenta republiky, jsou otevřeny v kapli, aby se okem zkontroloval stav těch klenotů, všichni klíčníci, následně se podepisuje protokol o tom, že všichni klíčníci se okometricky seznámili se stavem klenot, podepíše se o tom zápis a už se to předává do péče památkářů z naší Kanceláře prezidenta republiky. Mnohokrát mi napadlo, zda ty korunovační klenoty jsou pojištěny. Kdyby se cokoliv stalo?
Korunovační granáty můžu prozradit, že samozřejmě jsou pojištěny, když jejich cena je nepojistitelná, když to řeknu takhle. Jenom pro vaši informaci, my velmi pečujeme o korunovační klenoty. Přednedávnem jsme prováděli díky tomu, že byl nějaký poplach nebo respektive nějaký umělej alarm spuštěný v korunovační komoře, tak jsme inovovali a opravovali zabezpečení v korunovační komoře a korunovační klenot. Kdo všechno je dostane do ruky, takže třeba ponese? To se mě ptáte napříliš na mnoho. Já vím, že existuje speciální tým, který udělá to vlastně osahání a vyleštění a takové to ošetření, aby korunovační klenoty byly připraveny k tomu vystavení. Nicméně ten okruh lidí je velmi úzký a podléhá to specifikaci a specializaci, jak už jsem říkal, odborníkům z památkové péče Kanceláře prezidenta republiky. Četl jsem někde, že se blíží otevření vikárky na Pražském hradě. Co to znamená pro veřejnost? Je to jeden z dalších kroků, jakým chceme oživit Vikářskou ulici. Po mnoho a mnoha letech a po velkých peripetích bývalého vedení máme zrekonstruovanou vikárku, a to kompletně, to znamená nejenom tu restauraci, která byla, ale i vinárnu pana Broučka, dobře známou. Já jsem za to strašně rád. Bude otevřena 22. ledna, poté, co skončí oficiální mše za vlast, kde součástí budou korunovační klenoty, a pan prezident osobně, protože mu na tom velmi záleželo, tak osobně otevře ve Vikářské ulici vikárku. Mohu prozradit, že jsme dbali na to a podmínkou výběrového řízení na provozovatele vikárky bylo, aby tam bylo podáváno minimálně 4 jídla v relativně dostupné cenové relaci, to znamená do 230 korun. Aby v té, řekněme, normálnější restauraci bylo typicky české pivo a typicky české jídla a nápoje. Ve vinárně už to nebude limitováno, to znamená, tam se pravděpodobně dá počítat s dražším nápojovým lístkem a jídelním lístkem. Nicméně tohle, to, co jsem říkal, bylo původně zamýšleno a dodrženo, aby to bylo takové lidové. Pokud vím, tak velké změny se teď odehrávají také ve prospěch, řekněme, nabídky pro návštěvníky na Pražském hradě. O co přesně jde? Já jsem za to strašně rád, že nové vedení správy Pražského hradu, které připravuje vůbec kulturní program na letošní rok a na příští rok, který teda k mému zděšení na letošní rok vůbec žádný nebyl. A jenom pro vaši informaci, ani se nepřipravovala výstava klenotů. Tak mohu říct, že je připravován kulturní program, jehož součástí je to, co jste říkal vy. My budeme rozšiřovat nabídku prohlídky okruhů jak na zámku v Lánech, tak na Pražském hradě. Mohu říct, že nebudeme zvyšovat vstupné. Mohu prozradit, že zůstaneme do odvolání na tom, že seniori nad 70 let mají vstup na tyhle ty okruhy zdarma. A to základní vstupné, které znamená 250 korun a čítá katedrálu svatého Víta, starý Královský palác a Zlatou uličku, tak ani v tom, že se všechny ceny zvedají a všude se přitvrzuje, tak my nebudeme zvedat a bude to za 250 korun. Tak pojďme ještě k lehce nepříjemným věcem. Policie odložila vaše podání k trestní stíhání Jamily Stehlíkové, což připomenu pro posluchače, je lékařka, která vynášela nějaké diagnózy přes sociální sítě. Je ten příběh ukončený tímto? Prostě jste prohráli? Tady mluvíme o dvou případech. Mluvíme o tom, co jste říkal vy, to znamená pan prezident republiky Miloš Zeman za to, že paní Jamila hádala z křišťálové koule, řeknu to takhle, diagnózu jeho, která se vůbec nezakládá na žádné pravdě, tak ten proces probíhá a vy mluvíte o tom, že Jamila Stehlíková ve veřejnoprávní televizi v pořadu paní Jilkové Máte slovo mě nařkla z toho, že jsem vrahem pana Kubery, že jsem hlavou organizované ruské mafie, že obchodují s milostma místo pana prezidenta, že jej vodím jak medvědář a já se obávám, nebo obávám, pro mě je to naprosto skandální to odložení, protože chápu samozřejmě, že jsem veřejně známá osoba, ale to přece neznamená, že o mě někdo, kdekdo si může říkat kdekoliv a zvláště ve veřejnoprávní televize, že jsem vrahem. To je pro mě naprosto nepřijatelné. Já jsem podal stížnost jak na policii České republiky, tak na městské státní zastupitelství proti tomuto rozhodnutí. Teď pojďme říct si na závěr, pane kancléři, pakliže je to známo, jak bude vypadat odchod Miloše Zemana po dvou volebních
obdobích z Pražského hradu? Bude nějaký koncert, bude socha, nebo já nevím, večírek, nebo něco? Rozdělme to na oficiální část. Já jsem po dohodě s panem prezidentem, chystáme koncert na, jako poděkování pana prezidenta těm, který vedle něj stáli 10 let, nemyslím za kancelář prezidenta republiky, ale všech těch lidí, kteří mu pomáhali jak před prvním volebním obdobím, tak před druhým. S velkou pravděpodobností to chystáme na konec února. Bude tam rád hudba Hradní stráže a budeme chtít oslovit některé interprety, kteří s náma to celou dobu, řekněme, táhli a spolupracovali. To je ta oficiální věc. No a taková ta soukromá, kterou se nad mohu prozradit, tak pan prezident už se chystá na stěhování do bungalovu. Všichni víme, že inauguraci nového prezidenta 7. března, respektive 8. března, nastoupí nový prezident. A pan prezident se chystá tím stylem, že už nechává balit své oblíbené, milované knihy, jak na Pražském hradě, tak na zámku v Lánech, a nechává se to stěhovat do své nové knihovny na bungalovu. A paní Ivanka se velmi aktivně stará, zajímá o to, aby i dary, které pan prezident za celou tu dobu obdržel, tak aby se pomalu stěhovali do jejich nového domu. Naznačil už prezident, co bude dělat po 8. březnu? Pan prezident počítá s tím, a dohodli jsme se na tom s kolektivem kolem pana prezidenta, a myslím si, že je to správně, že bude zřízena kancelář pana prezidenta Zemana, protože těch poptávek po nejenom mediálních výstupech, ale po setkáních, předpokládám, tak jak je teďka spousta, možná bude trošku míň, ale určitě nějaká budou, tak aby bylo místo, kde pan prezident může vykonávat tuhle tu činnost do budoucna a setkávat se svými přáteli, oponenty a lidmi, kteří budou mít chuť se s ním setkat, tak aby na to bylo vyhrazeno místo, tak my hledáme teďka vhodné prostory, kde pan prezident si řídí kancelář. A něco jako Institut Miloše Zemana? Já bych to takhle honosně nenazýval, nebude to institut, řekněme, bude to prostě kancelář, kde bude možnost navštívit a promluvit s panem prezidentem, bývalým prezidentem Zemanem, v té době již bývalým. Tak to ještě doufám, že do té doby nám přijdete povyprávět do XTV. Jsem rád, že jste přišel a těším se na příště. Nashledanou. Já děkuji za pozvání a taky se budu těšit. Naším hostem byl Vratislav Minář.